Na začátku mých videí vás poměrně často varuju, že některé témata budou trošičku temnější a ne úplně pro každého. Ale musím říct, že dnešní díl bude trošičku moc. Upřímně docela dlouho mě trvalo, než jsem se na to psychicky připravila, abych vám ho mohla vůbec nějakým způsobem odprezentovat a neměla z toho noční můry, protože dnes, jaký název videa napovídá, budeme si povídat o zatím asi nejnechutnější bestii, o které jsem v této vražedné mysli mluvila, a to o Slováku Štefanovi Svitkovi. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Opravdu, nedělám si legraci, dneska to bude velmi, velmi nechutné a těžké téma. Ještě jednou, abych vás připravila psychicky, než začneme. Varuji vás, je to opravdu nechutné, nebudu se v tom samozřejmě rýpat, ale budu vám to muset nějakým způsobem říct. Není to pro slabé povahy a rozhodně se nesnažte na internetu hledat fotografie, protože já to udělala jako součástí zjišťování informací. Není to hezký. Opravdu to není hezký. Štefan Svitek v roce 1987 brutálním způsobem zavraždil svoji těhotnou manželku a dvě nezletilé děti. A je to úplně poslední člověk na území Československa, který byl popraven před zrušením trestu smrti. Posledním popraveným Čechem byl Vladimír Lulek, také jsem už o něm mluvila. Takže začneme od začátku mládím, dětstvím, mládím, dospíváním a prvními trestnými činy. Protože Štefan nebyl už od začátku v pořádku. Zní to neprofesionálně, omlouvám se za to, ale je to tak. Narodil se 23. ledna v roce 1960 v Podbrezové, nedaleko Banské Bystrice, a jeho rodina bydlela na samotě u lesa, byli poměrně dost chudí, měl 4 sourozence a jeho matka byla nemocná na srdce, a když Štefanovi bylo 18 let, tak bohužel na následky právě této srdeční choroby tak zemřela. Jeho otec byl velmi takový despotický, agresivní, byl to alkoholik, takže docházelo v rodině k domácímu násilí, a co se týče výchovy jeho 5 dětí, tak byl velmi, velmi tvrdý. Docházelo k bití, docházelo poměrně tvrdým fyzickým trestům. Děti museli nejenom klečet v koutě, já jsem třeba taky klečívala v koutě, ale oni museli klečet v koutě na struhadle, popřípadě na nějakém ostrém špalku či polenu. Četla jsem verzi, když tedy budu hodně přeskakovat dopředu, co se týče takové toho psychologického posudku Štefana Svitka a jak se jeho život ubíral dál, je velmi pravděpodobné, že právě tyto poměrně dost tvrdé fyzické tresty, kterými byl vystaven v dětství, ho ovlivnili i do budoucna a spojoval si tak nějak prostě to násilí a bral to trošičku jakoby normální, že prostě to fyzické tresty jsou něco, co se děje standardně. Tím samozřejmě neomlouvám, ani se nesnažím vysvětlovat jeho pozdější chování, ale ráda se dívám na věci z větší perspektivy, než jenom prostě co se stalo. Štefan začal chodit do školy v 6 letech, ale rozhodně se dobře neučil, byl zaostalý, učivu moc nerozuměl, nechápal, ani upřímně neměl moc snahu. Asi vás nepřekvapí, že školu prolezl jen tak tak a v 9. třídě měl prý údajně až 21 týdnů neomluvených hodin, což vedlo k tomu, že samozřejmě byli rodiče pozvání do školy, řešilo se proč a vypadalo to trošičku chvilku i na to, že by mohli být rodiče i trestně stíhaní, protože to vypadalo, jak kdyby prostě nenechávali to dítě chodit na povinnou školní docházku. Takže ve škole mu to moc nešlo, ale koníčky taky moc neměl. Prý si občas zahrál na harmoniku, ale to je tak asi všechno. Ve velmi nízkém věku začal kouřit hodně velké množství cigaret. V dětství i jedna cigareta je moc. On prý kouřil i 40 cigaret denně, což nezvládá ani spousta dospělých. Oddával se už od nízkého věku alkoholu a ve 13 letech zažil i svou první sexuální zkušenost se dcerou sousedů. Podle jeho vyjádření ho to ale moc
jako neuspokojilo a moc se mu to nelíbilo. Po základní škole nastoupil na učiliště a měl se vyučit jako zedníkem, ale asi po 3 měsících školy nechal a začal se potulovat životem a vstoupil velice rychle na dráhu zločinu. A nejenom normálních zločinů, jako jsou třeba krádeže, ty tam samozřejmě byly také, ale byl trestně stíhán za loupeže, za vydírání, za týrání, znásilňování, týrání zvířat a znásilňování zvířat. Až do svých 27 let vlastně ve věznicích strávil dohromady asi 8 let, takže nic jiného nedělal, než že by dělal problémy, byl trestně stíhaný, odseděl si nějaký čas, pustili ho a znovu to jelo prostě. Že opravdu už od začátku to s ním rozhodně nevypadalo dobře. Co se týče těch zvířat, to je kapitola sama o sobě. V určitou dobu, právě mezi tím výkonem trestu, tak pracoval na různých pozicích, ať už teda to byl třeba kočí, nebo pracoval v JZD, což znamená, že se dostává poměrně dost blízko ke zvířatům, k ovcím, ke kravám. A aniž bych to musela nějak hodně rozpitvávat, protože se mi to úplně moc nechce rozpitvávat, tak měl nejenom sexuální deviaci zoofilii, ale také právě se sklonem k sadomasochismu. Takže nejenom, že souložil se zvířaty s krávami, ale dělalo mu dobře, když těm zvířatům ubližoval. Trkal určité věci do konečníku a do pohlavních orgánů. Prý několikrát kastroval na divoko prostě býky, ať už nožem, či snad i nějakou rozbitou žárovkou. Ta zvířata dost často musela být utracena na následky zranění a toho týrání. O to už od velmi brzkého věku začal takto ubližovat zvířatům. K těm kravám se samozřejmě dostal postupně, ale začal jako spousta potom sériových anebo masových vrahů, nebo vůbec vrahů se sadistickými tendencemi. Začal ubližovat i malým zvířatům, ať už to byly třeba žáby, které zabalil do hadru a ten následně zapálil. Nebo když přivázal slepici za nohu a bavil se tím, jak se trápí, trápil kočky, trápil opravdu všechno kolem sebe. A bude to čím dál horší, já vás varovala. V 16 letech napadl, unesl a poměrně po dlouhou dobu znásilňoval a týral mentálně retardovanou ženu. Další ženu přepadl v Brezně a na hřbitově ji napadl s tím, že ji chtěl znásilnit. Vytáhl na ní nůž, udeřili několikrát do obličeje, naštěstí ne tou ostrou hranou, a chtěl ji právě znásilnit, když krvácela, protože měl prostě tak jakoby sexuálně ho zrušovala právě ta krev a to násilí, nejenom ten akt jako takový. Naštěstí byl ale vyrušen, aniž by ji stihl znásilnit. Svitek ovšem neubližoval jenom ostatním, neubližoval jenom zvířatům a jiným lidem, ubližoval velice rád i sám sobě. A to v úvozovkách klasický podřezáváním zápěstí, pořezával se na genitáliích žiletkami, noží a podobně. Také si píchal drát do břicha i do genitálu a do konečníku. Prostě ten člověk byl velmi, velmi narušený. Byl závislý na alkoholu, na lécích, měl tedy sebevražedné tendence, několikrát se pokusil zabít a v roce 1979 mu soud nařídil 11-měsíční psychiatrickou léčbu. Po vyšetření a zhodnocení jeho stavu dostal také modrou knížku, takže nenastoupil vojenskou službu a později v 80. letech si našel budoucí manželku, mladou Romku Márii. Marie měla ze svého prvního vztahu už 2letou dceru Anu a spolu se Štefanem po 2 letech měli společnou dceru Elenu. Maria byla v době toho hrozného útoku, o kterém si povíme za chviličku, již těhotná, takže čekala již 3. dítě a 2. dítě Štefana. Mladá rodina se přestěhovala do Brezna a tam bydlela v rodinném domě. Asi vás úplně nepřekvapí, že ten vztah nebyl úplně ideální. Podle toho vzoru, který Štefan viděl u svého otce, byl i on na svou rodinu poměrně dost agresivní, samozřejmě hlavně, když se napil alkoholu. A to se stalo i toho osudného dne 30. října v roce 1987. Z začátku mě to netrklo, ale až jsem si to pročítala několikrát, ty svoje zápisky, tak jsem si vlastně uvědomila, že tohle ten útok přišel téměř na Halloween. A nedívím se, protože je to jak vystřížené z toho nejhoršího hororového filmu, který jste kdy viděli.
Během dopoledne 30. října v roce 1987 Štefan Svitek spolu se svým dalším kamarádem pomáhali dalšímu příteli Josefu Nováčkovi pořezat dřevo. Během tohoto řezání dřeva tak pěkně popíjeli celý den, a to nejenom pivo, ale popíjeli i samozřejmě borovičku, slivovici a podobně, takže i tvrdý alkohol. Udržovali se v náladě, velmi dobrý nápad, když pracujete se dřevem, to znamená s největší pravděpodobností se sekerou, po případě s pilou a podobně. Nicméně, Štefan byl alkoholik, takže byl asi zvyklý mít určitou hladinku, takže se prostě jen bavili a byli spokojení. Po dořezání dřeva a po odvezení tak dostali ještě jako odměnu, on a jeho kolega nebo ona jeho přítel dostali 2 láhve nebo 2 litry rybízového vína, což je samozřejmě potěšilo, a rozhodli se, že se jen tak nevydají zpátky domů, co by tam na ně čekalo, že jenom rodina. Tak se vydali na takovou malou tour po hospodách. Vydali se do hospody Pod zeleným stromem, poté se přesunuli do hotelu Hron. Tam pokračovali samozřejmě dál, v tom stejném, co předtím. Museli být poměrně dost na káry, protože spolu se vypotáceli nakonec kolem 10. hodiny večer a snažili se dostat domů pěšky naštěstí. Svitek měl obrovský problém s chůzí, jeho kolega předpokládám asi také, a to natolik, že se někdy v půli cesty rozhodl Štefan lehnout na lavičku a trošičku se prospat. Mezitím jeho kolega asi na něj nechtěl úplně moc čekat, tak ho tam nechal být a došel sám domů. Štefan se po hodině, takže kolem 11. hodiny v noci, zbudil zimou. Přece jenom 30. října už bývají noci docela studené. A Miguel říkal teda, že musí dojít domů. Došel domů, doma samozřejmě už bylo v 11 noci tma a nikdo se neozýval, všichni s největší pravděpodobností spali, co si říkal Štefan. Četla jsem 2 varianty, nevím, jak moc je to důležité, ale zmíním obě dvě. Jedna verze mluví o tom, že jeho manželka s těmi 2 dcerami, Aně bylo v té době 6 let, Eleně 4 roky, tak spali v ložnici za zamčenými dveřmi. Druhá verze, kterou jsem četla, tak byla, že nebyli přímo v tom domě jako v takovém, ale v jakémsi jakoby letní části toho domu. Já si upřímně myslím, že to prostě jen znamená, že je to jiná místnost, ale jelikož jsem nebyla schopná zajistit, která z těch informací je pravděpodobnější, proto jsem chtěla zmínit obě. Říkám, není to tak úplně podstatný, ale je to tak. Ale budeme pracovat s tou verzí, že to byla prostě zamčená ložnice, dejme tomu. Maria totiž moc dobře věděla, že když se Štefan napije, tak začíná být docela agresivní. Takže když si šli lehnout, tak prostě se radši zavřeli v té ložnici. Štefan potácel se různě podobně, hledal je, přišel do té ložnice, chytl za kliku a zjistil, že je zamčeno, což ho docela jako nakrklo, a začal bušit na dveře a volat na Marii, ať mu laskavě otevře. Maria mu neotevřela, přišla ke dveřím a řekla mu, ať táhne tam, odkud přišel. Což byla slova, která Štefana údajně natolik naštvala, že se přestal ovládat a začal s tím vražedným běsněním. Vyběhl ven, donesl si sekeru, sekerou vylomil zámek u dveří, aby ty dveře otevřel, a vstoupil do ložnice. V posteli našel ležící děti a s nimi samozřejmě i jejich matku. Začal na ní znova prostě, proč jsi mi neotevřela, proč jsi mi neotevřela, a ona na něj ani jako nechtěla moc reagovat. Možná si myslela, že když na něj nebude reagovat slovně, že ho tím nebude provokovat. Otočila se a že bude spát dál. Štefan Svitek uvedl, že toho naštvalo taky, úplně do nepříčetna, a tak do ní začal tou sekerou bít, což jí na místě zabilo, ale nezapomínejte, že na té stejné posteli leží 2 děti. Ty se začaly budit a Štefan se rozhodl, že se jich zbaví také. Takže je také několika ranami. Chuděrka jedna tak utrpěla asi 4 rány, sekerou druhá asi 3. Snažil se prostě, aby se neprobudili a nezačali mu tam povykovat po tom domě. Tady by ten příběh mohl skončit a i tak by byl dost hrozný a brutální. Bohužel tady ten příběh teprve začíná. Pohled na tu krev, která byla úplně všude, Štefana Svitka velmi sexuálně vzrušil. Zmiňovala jsem, že prostě má tady tuhletu určitou deviaci, že ho krev velice vzrušuje. Zašel do kuchyně pro kuchyňský nůž, otočil svou manželku na posteli a prakticky od rodidel až po krk nebo až po hrudník tak jí rozřízl tělo.
Začal z ní vyndávat vnitřnosti, rozhazovat vnitřnosti všude možně potom do mě, včetně ještě nenarozeného dítěte. Je to za hranicí, daleko za hranicí. A tím rozpáraným a vykuchaným tělem své manželky tak onanoval. Při výpovědi Štefan tvrdí, že neví, co ho k tomu vedlo, že neví, proč ten nůž vzal a proč začal tu svou manželku rozřezávat. Zmínil se, že největší problém měl v oblasti hrudní kosti, kde musel hodně tlačit na ten nůž a tím si sám způsobil i zranění na prsteníčku pravé ruky. Své manželce ještě odřezal ňadra, která prostě jen tak pohodil zase někde v místnosti na zem. Vzal těla dvou mrtvých dcer, dal je do jutového pytle od brambor a snažil se je odnést do lesa, kde je chtěl schovat. Neušel ani 100 metrů od domu, kde si to rozmyslel, vrátil se zpátky zase do domu, tam ta těla vyndal z pytlů a všiml si, že na umyvadle v koupelně tak je krabička s žiletkami, takže se rozhodl vzít ten nůž a ty žiletky a rozpárat břicha oběma dcerám. Někde jsem četla, že i nad těmi těly dětí, tak onanoval. Nevím, já už nevím, co bych řekla, aby to ještě zhoršilo víc. Já myslím, že cokoliv, co z dalšího se dělo, tak prostě bylo už dost hrozný. Během tohoto aktu tak někde nedaleko zaštěkal u sousedů pes, což ho vyděsilo a jako kdyby vytrhlo trošičku z toho běsnění. Začal se rozlížet kolem sebe, viděl tu spoušť a rozhodl se nejen, že teda se musí umýt, převlékl se, ušpiněné oblečení při odchodu z domu tak hodil do hromady dřeva, které měl právě u domu a vydal se směrem do města. Ze všeho nejdřív tak se schoval v opuštěné chalupě, či opuštěném domě, někde na kraji, tam se vyspal a poté se přesunul na další noc do bývalého domu svých rodičů. Tam to znal, takže se dostal celkem jednoduše dovnitř přes seník. Právě tam se rozhodl spáchat sebevraždu. Chtěl se pořezat v oblasti genitálií, posahal si do kapes, kde měl kapesní nožík. Zkoušel to tím kapesním nožíkem, ale ten byl příliš tupý, takže mu to nešlo. Tak se šahal do těch kapes znovu a pořezal se o žiletku, která mu zůstala po tom hrozném běsnění v jeho vlastním domě v kapsi. Takže si vzal tu žiletku, pořezal se žiletkou a když začal poměrně dost krvácet, celkem logicky, rozhodl se, že skončí svůj život tím, že se ještě oběsí. Našel v domě švihadlo, na tom švihadle se chtěl oběsit, přehodil si ho přes trám a pověsil se na něm. Švihadlo ale jeho váhu neudrželo, utrhlo se, Štefan spadl dolů, udeřil se do hlavy a upadl do bezvědomí. Když se po několika hodinách zpamatoval z bezvědomí, protože spadl z poměrně dost velké výšky, tak zaslechl před domem nákladní auto, které ho zase vyděsilo a rozhodl se z toho domu utéct. Vydal se do nedaleké obci Sedmák, kde podle jeho výpovědi ještě s provazem nebo s tím švihadlem kolem krku, s krvácejícím nosem, samozřejmě krvácejícím rozkrokem, tak uviděl stát u cesty policejní auto. Podle jeho vyjádření se vydal k tomu autu. Četla jsem i verzi, že policie aktivně sama našla svídka, tak jako tak přišel prostě a velice rychle se k celému činu přiznal. Nesnažil se nějakým způsobem zapírat nebo něco podobného. Mezi útokem a zadržením svitka tak uběhlo několik dní, takže policie už věděla o tom šíleném masakru u něj doma, vyšetřovala to a snažila se ho už aktivně sama najít. Štefan Svitek byl nyní ve vazbě, byl vyšetřován, vyslýchán a policie samozřejmě ohledávala místo činu a připravovala se na soudní líčení. Rekonstrukce toho celého hrůzného činu byla těžká sama o sobě, samozřejmě nejenom kvůli tomu, co za tak hrozný čin se dělo a co museli být jen s figurínami, tak nějakým způsobem rekonstruovat, tak měla policie plné ruce práce i s příbuznými zavražděné Márie, protože široká rodina se rozhodla, a já se jim upřímně nedivím, pomstít a zlinčovat toho Štefana. A policie měla opravdu co dělat, aby víceméně ochránila Svitka před těmi příbuznými, kteří to s ním chtěli prostě ručně a podle jejich pravidel vyřídit. Jako vždy, tak soudní znalci z oboru psychologie a psychiatrie na Štefana Svitka sepsali znalecký posudek. A myslím si, že tentokrát to bylo velmi zajímavé čtení.
Podle znalců byl shledán jako agresivní a psychopatická osobnost s úchylkami k nekrofílii, zoofílii a sadomasochismu. Dalším problémem byl samozřejmě alkoholismus, protože pod vlivem alkoholu byl ještě o to víc agresivnější. A sám Štefan Svitek popsal tuto vraždu jako svůj nejhlubší sexuální zážitek. Lítost nikdy neprojevil. Ve svém dopise z vazební věznice tak napsal, že teď se ho všichni ptají, jaký trest bych si zasloužil. Jemu osobně bylo jedno, jestli dostane provaz, nebo ho zastřelí, nebo ho hospitalizují v nějaké nemocnici, nebo mu udělají nějakou operaci. Jemu šlo hlavně o to, aby, cituji, mě zbavili mých hloupých nápadů a myšlenek, které mám. Hlavní líčení začalo u krajského soudu v Banské Bystrici 24. května v roce 1988. U soudu se Štefan Svitek znovu, kdo znal k tomuto činu, několikrát zmínil, že si nepamatuje, že by byl až tak moc agresivní. Stejně tak se zmínil, že si nepamatuje, že by rozřezal ten plot a že neví, jestli to bylo žiletkou, nožem nebo sekerou, ale že k tomu klidně dojít mohlo. Takýmhle způsobem se k tomu stavěl, což je samo o sobě dost hrozný. Den před vynesením rozsudku tak Štefan Svitek sepsal svou závěrečnou řeč. V té uvedl, že se doznává k těmto činům, že si zaslouží přísný trest, ale úplně moc nesouhlasil s tím, jak ho zhodnotili psychiatři a psychologové a soudní znalci, a chtěl spíše než trest smrti, tak aby mu lékaři udělali nějakou operaci mozku, klidně aby ho vykastrovali, aby ho zbavili těch myšlenek, ale jakože provaz by úplně nemusel, kdyby to šlo. Náprava Štefana Svitka byla naprosto vyloučená. A buďme úplně brutálně upřímní, tenhle ten člověk neměl co dělat na svobodě vůbec, když už měl tolik problémů různých, když v 16 letech ubližoval a znásilňoval ženy, nebo se aspoň snažil znásilňovat ženy, jednu znásilně, jednu se pokusil, když od 14 let projevoval takovéhle nejenom zoofilní sklony, ale hlavně ty právě ty agresivní útoky na ty zvířata, byl v léčebně. Co dělal na svobodě? Ten člověk musel projít mnoha vyšetřeními. Jak to, že byl na svobodě? Takže soudní znalci se shodli, že tady je náprava naprosto nemožná a upřímně nic jiného než trest smrti nepřipadá v úvahu. Také k tomu 30. května v roce 1988 došlo. Rozsudek zněl trest smrti oběšením. Štefan Svitek se odvolal proti tomuto rozsudku, ale jeho odvolání bylo zamítnuto a trest smrti platil. Rozsudek byl vykonán 8. června v roce 1989 v Bratislavě a tím se tak stal opravdu posledním popraveným obyvatelem Československa. Takže jsme to zvládli. Já nevím, kolik vás to zvládlo až do konce videa. Pokud jste to zvládli, tak klobouk dolů, protože já tady u toho docela trpím. A ještě budu muset trpět znova, když to budu editovat. A po třetí, když to budu sledovat, jestli jsem to editovala správně. Takže já vám moc děkuju za to, že jste to se mnou zvládli. Ale teď už chápu, proč tady tohohle člověka někdo považuje za úplně toho nejhoršího vraha vůbec z historii Česka a Slovenska, protože já s tím souhlasím. Já jsem ještě nenarazila na horšího. Opravdu ne. Pokud se vám dnešní video líbí, jestli vůbec něco takového můžu říct, budu moc ráda, když mu dáte palec nahoru. A pokud ještě nejste odběratele mého kanálu, máte rádi mé podcasty o True Crime, budu moc ráda, když se stanete pravidelnými odběrateli, stačí kliknout na malé červené tlačítko pod videem. Já se na vás budu těšit příští pondělí u další kauzy. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím ahoj!